předpokládám, že vzhledem k průběhu utkání je pro vás pouze bod se Zlínem asi ztrátou. Jasně, že to je ztráta, i keď zápas jsme si pokazili sami, hlavně tou druhou trečnou, když jsme byli 4x vyučený, myslím. A potom, jako už poslední zápasy se častokrát stává, tak jsme opět na chvilku vypli a to super využil a prehrál nás. Předpokládám, že myslíte těch 30 sekund, které uběhly od vašeho gólu na 3-2 k tomu vyrovnání? Ano, myslím ten gól a potom ještě aj předložení hněď prvá je prvé středání vlastně. Čím to je, že Zlín, ačkoliv je poslední, tak vám dělá potíže? Ve obou dvou zápasech vyhrál, máte z nich pouze jediný bod. Nevím, čím to je, či se zle připravíme, alebo či vedia na nás dobře zahrať, to nevím. Další zápas už budeme chcet vyhrát určitě. Pozitivem určitě jsou 3 využité přesilovky v jednom zápase, to se vám dlouho nepovedlo. No, poslední zápasy se nám nedarily přesilovky, jak jsme chceli a jsme na nich trošku popracovali a aspoň tě přesilovky, že išly. A byla tam v první třetině potyčka, když jste přišel hájit Lukáše Klimka, který tam byl hitován u mantinelu. Viděl jste, co se stalo? Hned jste věděl, že ho budete pomstít? No, já jsem viděl iba tak periférně, že on tam Klima preberal puk a zlínský hráč ho nejako dohrál zzadu, tak se robí hokej. Tak já myslím, že oni hrajou hrozně nepříjemný hokej, ale myslím, že tenhle ten zápas jsme si prostě prohráli sami. Měli jsme tam 3x vedení na naší straně a 3x nás dokázali nám střelit další gól a to rozhodlo. Předpokládám, že úplně nejklíčovější byl asi těch 30 sekund, které uplynuly mezi vaším gólem na 3-2 a vyrovnáním. No, tak taky bych řekl, že to bylo takový to bodnutí dozad, že jo, my tam nadřeme se na ten poslední, na ten gól a dostaneme hned zápětí další, tam jsme si zle rozebrali hráče, ale tyhle ty konce vůbec nezvládáme tuto sezonu, musíme se na to prostě víc zaměřit, si myslím. Takže vzhledem k průběhu zápasu je jenom jeden bod, jednoznačně zklamání. No, samozřejmě, tak kdo tady byl na zápase, tak asi viděl, že jsme byli lepším týmem, ale na to se tady prostě nehraje, že jo. Důležitý jsou ty 3 body a my jsme je měli na dosah a opět jsme to nezvládli. Jako pozitivum se ale předpokládám dá hodnotit, že jste dali hned 3 góly v přesilové hře. Tak je to i pozitivní, i negativní. Myslím, že přesilovky prostě nám docela jdou, ale zase jsme nedali ani jeden gól v 5-5 a tady jsou všichni jako zkušení hráči a všichni jsou na nějaký úrovni, co by tady prostě jsme měli dávat více gólů, ale trochu se trápíme, bych řekl. A věřím, že to prostě překonáme a začne nám to tam víc padat. U toho vašeho gólu to byla výsledný nahrávka zadovka Honzy Buchteleho. Cvičili jste si to třeba takhle na tréninku, nebo to byla včera improvizace v tu chvíli? Tak tam to je, myslím, na improvizaci hráčů, že jo, tam do té situace jsme se dostali nějak po odraženém kotouči a Buchtel je skvělý hráč a myslím, že to prostě hodil před bránu, protože věděl, že tam někdo bude a bylo trošku i štěstí, že to tam propadlo až na mě, já jsem to měl potom lehký, stačilo jenom trefit bránu.